kudy. Kilometr. Ale tohle jsem mohl rozsekat. Asi bych si měl trošku stoupnout. Jau. To není dobrý. Co to je? Au. No jo, no, trošku tam překážely větve. To se stává. Já myslel, že si s tím poradí ten vrtulník. Dvoumetrový strom na šířku a hned se to rozseká. Mám to ještě na té mapě? No nemám. Tak já to vemu autem, no. Kolenáři, vystup. Tak, 1,7 kiláku, ale to vemu po silnici. Dojedu tam vůbec? Dojedu, v pohodě, přes most. Tak jsem to viděl. Co to je? Z nějaký to jejich rádio. Reports from the Amasitam oil refinery, where so much of Panao's gasoline is refined from crude Bruneian sludge, suffered a series of terrible accidents and multiple fatalities today. Reports of gunshots from the area are however dismissed by police spokespersons as mere hearsay. There has been no organized crime takeover in the area. Yeah, ono to jde. Já jsem zlej. Oni jsou taky zlí. Já to tak nemyslel. Co se děje? Nová mise. Toto bych mohl zamířit rovnou k ní. Tak. To budu muset otočit. No, to jsem přesně nechtěl. Co to dělá na stůl? Na cestě. Tudy to bude bezpečnější než po silnici. Cože? Mám zatočit někam. Nebyla tam odbočka. Prd, jedu dobře. Co to tady za piknik? Nic nebude. Je nejbezpečnější. No, nic tady nejede, žádný provoz. Paráda. Mám trochu přimáčkou střechu, ale ani trochu nevadí. No, tenhle pruh je nejlepší. Přesně pro mě. Hele, popeláři, s těma jsem ještě nejel. Co to je? V mým pruhu blokují silnici. Se nezbláznili, no, tady jezdíte v protisměru paka a mě budou něco říkat. No, tady budu muset někde odbočit trošku. Ještě to už je blízko.
Tak jsem trošku škrábnul, no, to je jejich auto. Oni z toho hned nadělají. Člověk ťukne do poldů a už ho chtějí zabít. Já to asi střihnu tudy a budu toho litovat. Skoro mi to vyšlo. Tak vylez. Co je? Sklapněte. Ježíš, já se zabiju do stromu. To byla nějaká opožděná reakce. Navalte C4. Puste mě ven! No, tak tady zase začne velká mise, že jo, že jsem tam. Jo. Glad to see you two have kissed and made up. Agency has all the dirty details now, buddy. So the heat is off. Right. And we have more pressing matters. Remember Jay Tan? How could I forget? Well, Blaine's ratted her out too. She was lifted by the Panauan Secret Service while researching the presence of international intelligence on Panau. From what we know of this regime, they'll torture her without asking questions. We've got to find her. Fast. Those guys don't hold back on the torture. Look at this little bird. Sure has missed agency hard. Rico Blaine, she's all yours. Zase nějaká záchrana. Mi nemůže dát úkol, aby všechno rozsekal na maděru. Ale aspoň mi dá vrtulník, no. Ale zas to nemá rakety. Jak má silnej? Jo. Krájí to stromy, tak aspoň něco. Krájí nebo nekrájí? Krájí. Padej. No. Když se uráčí spadnou, tak zmizí. Jsou hodný? Nebo co to je? No. Takže kam to mám letět? A do zimy. Ty kláky, doufám, že to lítá rychle. No, zdá se, že jo. Ze začátku to vypadalo, že to letí hodně rychle, ale... No, možná to letí trochu rychlejší než tam ty obyčejný. Ale stejně nic moc. Tak bouchni.
pěkný. Musím níž nebo co? No to není to silo. Teď zabiju ještě o tu věž. Musím sundat. Ale ne, já vůbec ne, nic nelívuju. Tak to nejsou ty raketáci. A já tady nemůžu nic zničit. Je to možný? Nahoru! Srovnám. Tady jsou ty raketáci, sakra. Čau. Teď jsem vytáhl ten... Já žiju. Mám nula životnosti absolutně. Nevím, odkud stříleli. Tady ty venty nešly zničit. Buď se musí zničit zevnitř, ručně, anebo nevím. Nebo jsem střílel blbě. Už mám nějakou životnost. Teď si tam vyčistím ručně. Ale vemu si jinou zbraň. No, tohle jsem mohl všechno zkosit vrtulníkem. Jestli tam ty raketové věže opravdu budou. Ale drag drop. Mňam. To samý jako s tou lepkou. Tak, co jsou ty venty? No to nejsou ty raketáci. Ale ty raketáci někde jsou, já jsem je neviděl. To není dobrý. Tady to není dobrý. Tady to taky nebude ještě dobrý. Honem nahoru, nahoru. Schovat se za něco. Pane bože, jsem tady jak na střelnici. Vystavený. Uf. No, nemám náboje do ostřelovačky, že jo? Protože ji ani nemám. Tak fajn, myslel jsem, že budete hodní. Kde je ten ostřelovačák? Ve věži. Co, já tě sundám i s tímhle. Pustil to. Tak to si vemu. Nebo si to nevemu.
Tamhle je raketák. Rozhodně vás tady sejmu. Tak. Tak takhle ne. Pane bože! Ne. No a když se sem dostanu, tak už to tady dávno není. No, to je hezký, ale... Kde jste, sakra všichni? Ty koukáš do zdi. Oni do mě střílej skrz tu podlahu, nebo co? Musím někam do bezpečí. Tak. Budete tak dlouho vyřvávat, až vás tady pokosím. Já vás finishu. Tak. Nevím. Teď stejně děláš prd. Stačilo vám to? Nebo ještě něco? Jsem chtěl jenom jednou střelit. Tak kde se tady furt berete? Takže tohle musíme rozsekat. Ty parchante! To žije. Co to pípá? Já to tušil. Že jich je tady víc. Tak vylez. Machruje, řve. Aby vylez to ne. To sakra je? Někde mimo? To je další základna. Je, nemají tady někde vrtulník? Bych si půjčil na tuhle prácičku. No, tady ten raketák. Tomu asi neublíží. Tohle jsem hezky vykuchal. No, tak tam musím ručně, no, co se dá dělat. Možná tady někde vrtulník je, ale... Já půjdu někdy v tamhle nahoru.
jsou dva a tady dole bude jeden. Tam nedošáhnu. No, co to bylo za propast? Raketomet, jo? Kde pak? Ty parchante, já ti to seberu. Jau. No dobře, no, tak ne. Tak kde je poslední checkpoint? Doufám, že u toho, že jsem, jak jsem odprásk tu první budovu. Jestli bude někde dál. Cože? Zase celý znova. Nemají tady vrtulník pro mě. Může bych si koupil nějaký, jestli mám něco lítacího, co. A nebo já bych ani nemusel lítací. Já bych mohl ťuk ťuk buma. Tam by taky šel. Oni mě skoro zabili. Je to možný. Tak to ne, takhle jsme se nedomluvili. Aby jsme nebyli kamarádi. Co pak to tu máme? Vehikly. Fuj. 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 No to je jedině tohle je tady použitelný. 50 tisíc. Snad mi to k něčemu bude. Nekecej a naval to. Tak. Mám tady pošlu pozdravy. Vykutálo se člověk. Nezkoušejte na mě chodit z nějakého úhlu, kam nemůžu střelit. Uhni, ty překážko. Granát, jo. Nemám nějakou životnost auta. Nevím. Jo. Ty jsi chtěl snajpit? Tady to máš. Doufám, že tě to naučí. Že to už nebudeš zkoušet znova. Tady ten bordel. Tím určitě něco vysílaj. Cože? Já tam nemůžu zamířit nahoru. Ale to nevadí. Mi nezabrání v tom toho rozdemolovat. Co tady machruje kdo? Už vyskočil, odjel po hlavě, má to. Nevím, jestli vám to za to stálo, jako. Vyčistím to zevnitř, odprásknu to. Tam má ještě nějaký sud. Jaký bordel, když to neumí uklidit, tak to udělám za ně. Right there!
chcípni, chcípni. Nečudí mi auto? Ne, dobrý. Tam. Nemůže tak dlouho rozčilovat, tam je to. Tam je ten satelit. Až ho tam nechám. Vyřeším. Mám takový dojem, že to udělá boom. Sejfnu si to. Doufám, že když si to potom načtu, takže tam budu mít i tohle vozítko. Já vím, že toho je tady víc. Taky, že to vyčistím. Kde si někdo dovoluje po mně střílet? Tam jsem viděl něco bouchavýho. Doufám, se tam netrefím. Podívám se tady do dvojky. Ale tam asi povede cesta, tak pojedu spořádaně. Tohle to tady machrovalo a tamhle to je co? Nic. A tam cesta nevede, nebo? Jo, vede tady. Palivo. Říkám, že bude odprásklý. A tohle asi není to. Tohle není silo, ale tam je životnost, to si vemu. Na sebe neupozorňoval, mohl žít. A teď jsou ještě nějaký náboje. Granáty, tak. Tak. Čas na další. Vent. Tohleto. Jenom nějaký bordel. Já chci odprásknout. Tohle. Sakra, to je stroj tohleto. Tak nemůžu. Nemůžu. Vede tam, doufám, cesta. Preventivní čistka. Já jsem odprásk. Neodprásk, ono žije. Hele, to bych si mohl vzít. A to bych zase musel jít dodělat, tady to mám všechno při jednom. Jestli tam vůbec vyjedu. Za jedna, jo. Jsem tam zařadil dvojku. Tady budou zlí pánové. Tohle je pěkný. Ono to nebouchlo. To nejde zničit. Taková hezká věc nejde zničit, jo. Dělají srandu.
Tohle. Tak tamhle to ale. No, voda. Jsem trochu osprchoval. Co tohle to tady za bordel? No, s tamtím autem bych nemohl projet, tady s tím projedu. Tady je raketák. Co to tady zkoušíte na mě? Doufám, že jsem jim to dostatečně vysvětlil. Co tenhle fichtl tady? Pošlu ho. Sakra, to je dálka. Já chci tohle odprásknout. Ale já odprásknu tohle. Radši trošku couvnu. Už se mi z toho čudí, sakra. Bum! Sejfnu si to, pro jistotu. Myslím, že další už nepřežiju totiž, respektive to moje auto to nepřežije. Ještě nechci tady do toho... Ne, prostě to nejde. Tak, ještě se tady projedu, jestli tady nespadne ten raketomet. Náhodou. Nějaký náboje. Ohle, tamhle. Nějaký speciální. Někdo tady furt řve. Ale já už jsem to tady vyřídil, takže jedu dál. 400 metrů. Bych tam tak vysoko nemůžu mířit, takže tam nepošlu dárek. Mohl bych tam sice vyšplhat, ale to bych neměl dělo. Ještě si cestou tady popravím lampu. Sakra, jsem ji popravil hodně rychle. To vedení potrubí by mělo jít odprásknout. Za dva to nevyjedu. Budu muset podřadit. Tak, teďka už bych měl dávat bacha. Šiši. Mě to hoří! Mě to hoří! Ještě je tady sniper. Bouchlo mi to? Nebouchlo? Ono to třeba nebouchne. Už to nehoří. To tady vyčistím z dálky. Konečně vylít. Co tenhle strom mi tady překáží? Já taky. Uklidit všechno. Tamhle byl nahoře nějaký člověk. Ještě furt tam je. To je? Co to je?
Žil člověk normálně. Co to bylo? Či preventivně? Jdi pryč, ty desko. Ne, tohle se prostě nezbavím. Tak. Radši všude budu preventivně. Pryč, radši pryč, nevím jaký dosah má ten výbuch. Okay, it's working. I've intercepted some radio bits and pieces here. They're fixing to abandon base with Jade. Keep doing the destructo, amigo, and we'll get them yet. Sejfnu si to. A zbývá poslední. Tak, tady mi to ukazovalo tamhle nahoru, to bych si mohl vzít. Tak. Teďka musím do toho spodního. Poslední a bude konec mise. Že nevím, jestli tu cestu z kopce přežiju. To rozpálím. A už to neubrzdím. To je mi naprosto jasný. Ty bych to mohl střihnout tudy. Ne, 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 brzdí, brzdí, brzdí. A kurňa. Sakra, tak teďka už to musím zvládnout. Ne, do toho šutru ne, do šutru ne. Uf. Ty brzdy to má hodně špatný teda. No to jsem přesně čekal. Přesně, že to někam narvu, ono mi to chytne a bouchne. Můj čuk čuk boom. No co se dá dělat? Tohle je trošku výkonnější. Sakra. Kam to vede? Myslím, že je tady rovina. Co to tady pro boha? Je? Kam to až vede, sakra? Sem vůbec ale nemusím chodit. Ale kdyby to šlo odbouchnout. To by bylo dobrý. A se tam asi podívám. Tak, ty si chcípnu. Ještě něco, jo. Ale co, když tam pošlu sud? Tam někdo chodí. Když už jsem tady, tak si vemu tohle. Ježiš, kam to padám? Nikdo na mém patře?
nepatřený, ale tam na dole, jo. Stojí tam hezky. Tamhle co je? Tam chci. Já tady nemůžu střílet. Kde jste vy, parchanti? Já? Oni mě bijou. Mě bijou, ale já je zabiju. Ještě něco. Machrovali. Ještě jsem tady střílení nějaký slyšel. Sice ne z brokovnice. Na všechno. Teď co je tohle? Jak se to jmenuje? Nijak. Dva, čtyři, jedna, čtyři, dva. Co jsem to udělal? Radši pryč. Uchází z toho plyn? Je to horký. Mě to přizabilo. No tak přece to šlo zničit, akorát trochu složitějiš. Tak. To myslíš vážně? Že si vlez do tady tý rozbouraný věže a zkoušíš tady na mě něco? A tamhle ta dvojka je co, sakra? Když tady to je... Už nemá ty komíny. Ono to je zase opravený, jo, nebo co? Tamhle to bylo zničený. Nebo nebylo teďka, když jsem neletěl tím vrtulníkem, ono se to resetovalo asi, No nic, nasednu na fichtla. Vemu to tudy dolů. To bych mohl zničit, ale to bych vyplejtval hodně granátů zbytečně a pojedu rovnou tam, kam mám. A vemu si na to tady tu věc. A hele, to je jenom kulomet. A dělo taky, haha. Tohle je lepší než čuk čuk boom. Aspoň teda. Silnější, víc to určitě vydrží. Akorát je to větší, no. Ale to mi vůbec nevadí. Ježíši, ono to nebrzdí! Vyřeším z dálky. Nenarovnávejte mi to dělo, sakra.
to trochu pořeším. Tamhle. Tohle už je pořešený. Jo. Ještě něco. Tamhle už jsem rozsekal. Jenom takhle preventivně to tady trochu. Jenom uklidím ty krabice, co tady nechávají. Vypadá jako funkčně, no, už je to zničený. Čekat, co je tamhle? Tam byla nějaká střížka. Tak. No, tak to vemu rovno. Rovně a je to. Rovnou rovně. Au. A vy jste tady ale nebyli před chvílí. A už tady nejste zas. Ale chápal bych jedině, kdybyste se sami odpráskli. Protože musíte vidět, že nemáte žádnou šanci. To naplním. Co? Ty? Tady někdo machroval. Boj. Já o tobě vím, ty kulometčíku. Rozházím tak. Hned se ti budu věnovat. Takže ty si tady někde něco říkal, támhle. Tak teď už je spokojený snad, že jsem se mu věnoval, tohle už je zničený. Pošlu tě na Mars. Se tady spawne přímo mě pod kolama málem. Už by mohl být klid, ne? Kudy to rozstřelím? Co tady zase zkoušíš? Tady je taky vchod. Budu muset jít tudy. Sakra. Jsem asi rozbil bednu s nábojema. Kudy to mám sakra rozsekat? Jsem na to ručně. A jo, tudy by to šlo? Možná... No. Tak... A máme to hotovo. To nestačí. Sejfnu. Ještě si vymýšlí něco. Teď zase budu muset jít nahoru tam, kde už jsem byl, ne? Kam mám tu šipku? Neměl bych tam jít tamhle tím. Ale to už zvládnu. Měl bych si vzít životnost.
To zvládnu. Když se tam sakra, a jak se tudy? To nebyl dobrý nápad. Zase jedu. Já jedu celkem skoro asi i dobře. Tady je vchod, ale tady jsou nějaký parchanti, který tady nemůžu nechat jen tak svobodně pobíhat. Navíc je tady lékárna, kterou si teda už vemu. Vy si nedáte pokoj. Oni si mysleli, že já tam přijedu normálně jako člověk. Tady tudy. Nebo co to je? Že to se spletli. Tam bliká bedna, tak si ji vemu, když už ji vidím. Tam dole taky něco bylo. Zase lékárna. No, oni čekali, že přijedu tudy, ale to se spletli. Takový kus přece nepůjdu pěšu. Přijedu bednu. No, když chci, tak ne. Co to je? Mám zbraně, co tady chcete dělat? Oni mají životnost. Aha. Podvod. Čítování. Zůstanete tam, nebo půjdete za mnou? Tupci! Ani čítování vám nepomůže. No, nebo možná pomůže. Mně dochází náboje. Mě došly náboje. Ještě mám pistolku, no to, tak tohleto. Skrčit se nemůžu, hele, co když ten sud? To jsem ho teda přitáhl. Poslední náboj zásobníku. Chcípneš, tak. Ještě poslední. Tak. Ještě není konec. Tady rozčilou tyhle dva živý satelity. Já totiž udělám jednu věc, co by vůbec nečekali. G? Aha, neudělám. Udělám. Já se tady procházím. Dárek? Doufám, že to tam spadlo.
Sakra, to jsem nechtěl. A pozor. No, tenhle teda dodělám ručně, no. Když ho to jenom načlo. Tak. Zase do toho vchodu. Neměl bych si to safenout. Už bude v pohodě. Doufám teda, že to bude v pohodě. Jinga, she's not here. Co to sakra je? Asi bych chtěl utíct. No jak to mám asi udělat? Můžete mi to vysvětlit? Tam veselé jedou, já tady nemám nic. Skončím uprostřed vody. To se vám teda řekne. Možná tam bylo někde nějaký vozidlo. Už asi nestíhám. Takže bych udělal tuhle tu taktiku, ale to teda nevím. Oni jedou daleko rychlejš. Tak znova. Já se zkusím podívat sem, jestli tady nebude něco pro mě. Kulový. Tamhle něco je. To jsem si nevšiml předtím. Možná jsem přistál zatím. Co tamhle ten vrtulník? Jade before they reach that damn submarine.
tohle nemůžu střílet. Navíc je to zelený cíl. Asi mám udělat tohle. Jak to? Sakra, mám málo informací, co mám dělat. Tak jedu, na co to čekám. Nebo že bych měl ukrást ten vrtulník, to je taky blbost asi, nebo já nevím. Přece nebudu krást hodnej vrtulník. Teď si vemu auto. Doženu je. Okay. We're on our way to pick you both up. You just get your paws on Tan so we can sweep you up in one smooth go. Look to the sky when you got her, buddy. Hostile spotted up. Tebe sejmu. Tak. Akorát to nevím, jestli jsem úplně chtěl. Mě došly zase náboje. Padni, čtyřka. Jednička. Čtyřka. Tak. Showing up, guys. You sure saved my bacon. Yep. Worth every bullet. Thanks to you, we know who's pulling the crime syndicate strings. Right. There are three puppet masters, all wanting to play on the Panal stage. The info's all on your PDA, Rico. Jade'll give you the brief. Good to hear. First, there's Alexander Mieko, formerly Soviet Secret Service. He's a trained killer with links to every mob working the new Russia. But whether he's rogue or a Moscow stooge, your guess is as good as mine. What we do know is that he's in deep with the Roaches. Both share a taste in shiny suits and fat jewelry, I bet. Number two is the Chinese sadist Zhang Sun, a former military intelligence chief. Modern China likes to keep guys like Zhang hidden, but available. His Maoist talk of people power and industrial revolution has got the Reapers eating out of his greasy palm. Nothing more dangerous than a crackpot ideologist. Except an ex-copy with gangster friends. Though I'm guessing you saved the best to last. Right, mister. This ex-general is certainly no saint. His name is Masao Washio. He was ejected from the Japanese army for torturing his own men. Washio's motto is said to be, pain is good, death is better.
a bunch of neocon industrialists and has hooked up with the tribal Ulabans. They sure must be impressed by this maniac. Man, a gang of worse psychos I never knew. That's for sure. But what has a little island like Panaura to offer them? They want baby Pane off the throne and their marionette in his place. But why? We don't know. There must be some monster prize they're after. These are serious players. Right. And guess what, Rico? You're gonna smoke them out into the open. And you won't be using no hickory chips. Barbecued pig, anyone? So, what are you gonna do now? What I do best. Cause chaos. Force our eastern battlements into the open. Well, try to take a little care of yourself. There'll be time for that. Tak, teď zase bude chvíli trvat, než ten Grillmaster s tím prasetem mi dá misi. A tady bude další zářez. Jasně, to víme. Změnilo se tady něco? Řekl bych, že ne. Zabiju tady toho kolonela. Jestli mám čím, pistolkou. Jednoduchý. Jsem někam trošku do bezpečí. No nevím, jestli jsou to tyhle ty samý, ale... Čepice. Jste normální policajti, nebo co, jděte pryč? Nech měl aspoň normální zbraň. Střílím, ale možná ne. Kolik mám ještě dost? A to jsou zase kloboučníci, nebo ty jsou taky oni? Bylo to komando s těma modrýma hlavama. No, jsou civilisti. Mají taky jenom pistolky, co je tohle? Brokáda. Pár nábojů. Tak kde jste? Vás nechci. No, přiletí vrtulník a bude po mně. A chci kolonela. Mě někam utek. Tak.
to měl za zbraň? Je tohleto. To si půjčím. Co blbnete? Jo, to jsou hodní. Tak to blbněte, to jo. To vám dovolím. Potřebuji někam do bezpečí. Ale vypadá jako benzínka. Tam bych se asi schovávat teďka neměl. Teď už asi jo. Jestli to celý nevybouchne. Je životnost. Ale tady jsem viděl. Oni nedají pokoj. Co to dělají? Dejte mi hlavu. Tak. Chopper. A sakra. Schovat. Tady na mě asi nezapomenu. Už je tady vrtulník, sakra. Co ho musím vzít? Já to nechtěl. Než střílej po vlastním vrtulníku, je to normální tohleto. Rychle někam pryč. No už mě neviděj. Málem bych se nezachránil.